Já myslím, že ze začátku se nám to hodně dařilo. Měli jsme rychlý protiútoky, obranu, šlo nám to. V druhém poločase jsme, nevím, možná, že trošičku polevili a pak jsme to zase dotáhli a nakonec jsme to vyhráli, drželo. Super. Tak v tom prvním zápase nám nefungovala moc obrana, což jsme se snažili v tom druhém zápase zlepšit a myslím, že se nám to povedlo. A to už se pak hraje samo, když máte dobrou obranu, tak máte základ. Tak teď budeme mít soustředění v Poděbradech, kde odehráme dva zápasy proti Itálii, přípravné, a pak nás čeká mistrovství Evropy, kde chceme dosáhnout co nejlepšího výkonu. Je to super zorganizovaný, je to tu moc pěkné, jako úplně něco jiného než České republice, třeba mistrovství republiky, to je prostě úplně jiná úroveň tohle z toho, je to úplně krásný zážitek.